Přátelé, zdravím vás a vítám vás u dalšího videa. Právě teď sledujete záběry tornáda, které se včera přehnalo přes několik míst na jižní Moravě. Toto je konkrétně video, které bylo natočeno v Hodoníně a já vám ho ukazuju se zvolením autora. Tornádo pustošilo obce mezi Hodonínem a Břeclaví. Nejvíce škod hlásí Hrušky Moravská Nová Ves Mikulčice a Lužice. Přitom neštěstí přišlo o život nejméně pět lidí a mnoho dalších je zraněno. Tady se díváte na policejní záběry z dronu, které ukazují tu zkázu. Řada lidí přišla o majetek, z některých domů zůstalo jen obvodové zdivo. A třeba v obci Hrušky je podle místo starosty polovina obce srovnána se zemí. V médiích padají přirovnání k válečné zóně, mluví se o peklu na zemi a myslím si, že to je výstižné, když se člověk podívá právě na tyto policejní záběry. Jinak na místě jsou záchrané týmy, armáda, hasiči, policie z řady míst Česka, pomáhají taky záchranáři z Rakouska nebo ze Slovenska a řada dalších zemí nabízí pomoc. Hodně lidí z České republiky chtělo vyrazit na ta postižená místa jako dobrovolníci, chtěli pomáhat. Ovšem hejtmany Homoravského kraje všechny vyzval, aby do těch postižených míst rozhodně nejezdili. A je to logické, protože na místě jsou profesionálové záchranáři a zdá se, že tu situaci mají v tuto chvíli pod kontrolou. Mnohem lepší tak bude pomoci finančně a to tak, že přispějete na některou se sbírek, které při této příležitosti byly založeny. Třeba na kontě nadace Via bylo dnes kolem půl páté odpoledne přes 80 milionů korun. Tuto sbírku najdete na webu darujme.cz A tady už vidíte číslo konta diecézní Charity v Brně. Možná je přispět jednak na konto a to můžete udělat i ze zahraničí a pomocí můžete také tím, že pošlete dárcovskou SMSku a to ve tvaru DMSDCHB 30 60 nebo 90 a pošlete to na číslo 8 a 4 sedmičky. Jinak sbírku na pomoc postižené oblasti pořádá také třeba Člověk v tísni nebo Humanitární organizace ADRA všechny odkazy na tyto sbírky najdete v popisku tohoto videa. Pokud můžete, prosím, pomozte. Díky, že jste se dívali. Naschledanou.